Takový je stručný výběr z obsahu odpoledních zpráv České televize. Já vám přeju dobrý den a vítám vás u nich. Strany a hnutí už znají svá čísla pro předčasné volby. Dopoledne vylosovala státní volební komise. Ohlasy se zřejmě bude ucházet 23 uskupení, čísel je přitom 24. To pro případ, že by se Československá strana socialistická již kandidátku úřady vyškrtly, obrátila na soud a se svou žalobou uspěla. Takový je stručný výběr z obsahu odpoledních zpráv České televize. Já vám přeju dobrý den a vítám vás u nich. Strany a hnutí už znají svá čísla pro předčasné volby. Dopoledne vylosovala státní volební komise. Ohlasy se zřejmě bude ucházet 23 uskupení, čísel je přitom 24. To pro případ, že by se Československá strana socialistická již kandidátku úřady vyškrtly, obrátila na soud a se svou žalobou uspěla. Takový je stručný výběr z obsahu odpoledních zpráv České televize. Já vám přeju dobrý den a vítám vás u nich. Strany a hnutí už znají svá čísla pro předčasné volby. Dopoledne vylosovala státní volební komise. Ohlasy se zřejmě bude ucházet 23 uskupení, čísel je přitom 24. To pro případ, že by se Československá strana socialistická již kandidátku úřady vyškrtly, obrátila na soud a se svou žalobou.